Čte lidi, já vás vítám u dalšího videa, opět z Terrarie, já jsem tady zas, přečtěte si to sami, se Stiletto Gamerem, že jo? Na YouTube jsem Spooty Gamer, tak určitě mě dáš do popisku, že jo? Možná. Ok, takže lidi... Takže dneska se tady počkej, nebouchej chvíli tím mečem. Okay. Takže tady dneska porazíme Planteru, jak je to vidět? Počkej, já se ještě dám peta. Jo, to je taky, na to smyslení, že jo? Ne, prostě na tu Planteru, že jo? No, tak já chci ale tohohle peta. Tady tak chytí. Jdem. Tak počkej, čekej, já si ještě tady jenom... Já mám taky toho na to svícení, tak jdem. Tak, tak já jí... Vteřinku? Za tři... Vteřinku, já se vám vyprázím trošku inventář. Rychle, kámo. Tak, tři, dva, jedna, teď. Počkej, teď. A pojď nahoru. Kámo, já nevím, kde je. Ona prostě spora. Jo, ona je tady. Ještě nubral ani jedno hápko. Ne, už jo. No i už jo. Ale jako zlatý hápka, víš? No jasně. Ona jak po tobě střílí, tak... Ubírá celkem hodně. Jo, no, ale už je skoro dole. Ale jako, vy to možná lidi nevidíte, ale... Ne, já jdu pryč, já jdu pryč, čau. Já taky. Kámo, ty jsi nějak moc... Hele, já jsem úplně nahoře. Ne, ona jde po mně. Kurňa! O, kurňa. Už je normální. Teda, už je jakože... Oh, jo, ale já už... Ne, není. Jo, teď už je! Tak pomoc. Já jdu, kámo, fakt? Já jdu za kolení. Pojď, ne! To jsou ty její kámoši. Hlavně ji nezabij, protože... Víš co? Protože pak tam bude jenom sama a já mám jenom pár HPček. Já taky, hej. Jako, já už jsem, já ji jako... Ty krásu, ale... kamu tak to ubírá, hej. Jako už jsme ji porazili, jo? Jo, před chvilkou jsme ji porazili, pak jsme to skončili znova. Hej, ona už je skoro pod dole. Jo? Jo, už je dole, kamo. Dělej, pojď. Ona už je dole skoro. A, jo. Yes, máme ji, tak co jsme z ní dostali, pojď. Jo, zase Plantera maska, já si tentokrát vezmu, jestli to ne, nebude. Ne. Kamo. Seeding? Tak to mi dáš, hej, kamo. Jo, to mi dáš. To je nějaký petík. Co to je? To je petík. Je co? Petíku. Kde je ten pet? Vidíš ho někde? Jo, já už ho vidím, čo? Hej, dáš mi ho. Jo, dám. Jo, máš. Takže už jsme porazili Planteru. Ty máš toho peta? Já si tohle vyhodím. Hele, tak... A což ten klíč, na vanu se ho můžu vzít. A padly z ní nějaký ty náboje? Padly ten. Jako padly. Padly? Tak jaký? Kolik jich padlo? Počkej, tohle je moje. Padlo jich 12. OK, tak když jsme ponoch, tak si nech tu Plantera masku. A dej mi ten klíč. Tady máš klíč. A já se s tím musím něco vyhodit. Tak tohle už vyhodím, ten Shadow Orb, protože ten už je celkem na nic. A tady máš 12 nábojů. Tak, a 12 nábojů, děkuji. Tak to bude asi pro dnešní video všechno.